Takže čau lidi, jsem tady znova vlastně na svoji první postavě, kterou jsem měl na Syndicateu. Tato postava, s tou jsem prožil hodně velké vlastně věci. Postavu jsem prodal zhruba za 20 euro nebo za 10, teď nevím. A dneska jsem ji získal zpátky, domluvil jsem se s tím borcem, že si ji odkoupím jak kdyby. Dal jsem mu za to věci v hodnotě asi 400 milionů a mám mi zpátky vlastně celou tu postavu. Takže určitě, až seženu nějaké ty pěknější věci, tak se bude chodit do Kirindoru. Dodělám asi ty 4 levely a bude se chodit i do toho swampu. Dále, co bych chtěl říct, no, tak, ale jo, takže dále co bych chtěl říct, že Codex, to je ten nový kluk, který se mnou bude natáčet videa na Syndicateu, si pro vás připravil vlastně taky videjko, které bude házet zhruba dneska okolo 15:30 na YouTube, takže by tam mohlo být tak ve 4 hodiny, no. Doufám, že bude teda ten čas na to natáčení těch videí. Nejvíce času bude asi o víkendu, jo. Takže doufám, že to někdo bude sledovat aspoň, ať se pobavíte. A až se seženou věci, tak se bude natáčet určitě hodně často. Teďka zatím nejsou jako věci, jak vidíte. Můžu vám ukázat, co zatím u sebe mám. Úplně blbosti. Ale určitě, když se to sežene, tak to pak půjde po másle, takže tak no. Takže lak. No, tak to je tak všechno asi, co tady mám, jako 13 milionů plus tady tyto věci. Ještě bych si mohl přehodit pak runy, až bude čas. A nebo vyměním tady tuto postavu vlastně zabavku plus 90 level. Dneska už jsem měl nabídku vlastně 97, ale neměl jsem vlastně ještě tady tuto bavku ninju k dispozici, tak jsem to nemohl vyměnit. Tak nevím, co dál dodat, jsem rád, že ji mám a doufám, že se vám toto video aspoň trošku líbilo, i když je to taková menší informačka, a se určitě mějte, odebírejte, lajkujte, komentujte, všechno možné, co můžete. Sdílejte to video, dávejte ho na Facebook, Skype, posílejte všude. Prostě čím větší odběry, tím lepší. Takže vám děkuju za to, že jste to zhlédli a mějte se.